Blesková povodeň napáchala v celém Libereckém kraji obrovské škody. Prakticky okamžitou nezištnou pomoc nabídla obcím stavební společnost Syner. Její auta míří například do Raspenavy nebo do nedalekých Hejnic. Jedna z výrazných organizací, která se na této pomoci podílí, je i firma Syner, která se na nás obrátila jednak s konkrétní humanitární pomocí, jednak s pomocí s výpomocí dopravními prostředky, nakladači na úklid naplavenin a další nezanedbatelnou část je v podstatě nadace Syner, která poskytuje i přímé finanční prostředky rodinám, které jsou ohroženy povodní nebo byly ohroženy povodní. Společnost Syner pomáhá hlavně co se týče těžké techniky, kterou jsme poslali do postižených obcí, ale je tady ta druhá pomoc, ta materiální, ať se jedná o pečivo, ať se jedná o základní potraviny nebo základní úklidové hygienické prostředky. Naši řidiči, kteří jezdí na postižená místa, zásobují jednotlivé krizové štáby, taky včera byli požádáni a neváhali stát se dobrovolníky a nasedli do svých aut, naložili pečivo, které přivezli a rozváželi ho do jednotlivých domů. V postižených oblastech působí i nadace Syner, která nabízí okamžitou jednorázovou finanční pomoc. Dnes zrovna jsme v Hejnicích, ozývají se nám první žadatelé a hnedka do Hejnic jsme samozřejmě přivezli několik tisíc, protože chápeme, že oni potřebují mít nějakou hotovost, ať se jedná o léky nebo základní potraviny, které se musí dnes a denně kupovat. Žadatelé o finanční pomoc mohou kontaktovat bezplatnou telefonní linku.